Chci vás taky všechny přivítat na dnešní studentské bohoslužbě. Jsem rád, že jste přišli, že jste si udělali čas. A že i teďka, vlastně skoro uprostřed týdne, máme chvilku na to přemýšlet trošku jinak, než možná jsme zvyklí přemýšlet. Možná na chvilku odhodit školu, odhodit nějaké jiné věci. A přemýšlet o tom, co se píše tady v Biblii. Jsem trošku nervózní, protože asi každý tak poprvé tady v tomto sboře bezkazatelný. A masivní kazatelny jsou požehnáním, protože za nimi nejde vidět, jak se vám třesou kolena. Takže jsem z toho trošku nesvůj, ale věřím, že to nakonec nebude ten velký problém. Dnešní téma bohoslužby, bo ta bohoslužba nese název, nevím, jestli jste to vůbec někdo viděl, tu pozvánku, já vlastně skoro ne. Až dneska odpoledne jsem ji zahledl někde na Události. Jmenuje se Kryt v bouři. A ten název jsem si upravil z toho řečení Kryt před bouří. A naspál jsem dal název Kryt v bouři, ale mohl by to dnešní zamyšlení by taky mohlo nést název Klidná bouře, anebo bouře v klidu. A samozřejmě vy za chvilku pochopíte, proč tenhle název. Ale ještě než otevřu samotný text z Markova evangelia 4. kapitoly, tak vám chci vlastně říct, proč jsem si vybral tohle téma. Když jsem četl Marka, a jak už ho teďka studujeme celkem často i v InReadout, tak jsem si všiml, v evangeliích obecně jsem si všiml, že Ježíš se chová často jiným způsobem než všichni ostatní. A potom všichni ostatní se chovají jako Ježíš, že jsou na nějaké situaci, ale on se chová úplně jinak. Často je Ježíš takovou rozporuplnou postavou, která vyzařuje ten kontrast oproti ostatníma. Dneska se chci zaměřit na to, nebo na dvě základní věci, když člověk spí a když nespí. A chci se zaměřit na to, kdy Ježíš spí, a konkrétně v těch situacích, kdy jeho učedníci nespí, a naopak, kdy Ježíš nespí, když jeho učedníci chtějí spát. Vlastně celá, nebo tato jednoduchá myšlenka vlastně provází celé tomu nakázání a to téma, které chci s vámi probrat. A tak teď už nebudu dále uvádět, chci vás pozvat do Marka 4. kapitoly. Tam budu číst známý text od 35. verše po verš 41. Marek 4. kapitola, 35 až 41. Toho dne, když nastal večer, jim říká, přeplavme se na druhou stranu. Opustili zástup a vzali ho do té lodi, v níž byl. Byli s ním také jiné lodě. Tu nastala velká větrná bouře a vlny se přelévaly do lodě, takže se lodiž naplňovala. A on spal na zádi na podušce. Zbudili ho a řekli mu, učiteli, nezajímá tě, že hyneme? Probudil se, pohrozil větru a řekl moři, mlč, buď ticha. A vítr přestal a nastal úplný klid. Řekl jim, proč jste tak ustrašení? Ještě nemáte víru? Padla na ně veliká bázeň a říkal jeden druhému, kdo to tedy je, že ho poslouchají i vítr, i moře. Když jsem si plánoval tenhle text, nenapadlo mě, že vlastně o víkendu se jednou budeme bavit na velké víkendovce InReadout. Nicméně chci vás znovu do něj pozvat. Ten příběh se odehrává po velmi rušném dni. Ježíš celý den mluví k zástupům lidí, říká jim různá podobenství, vyučuje je o ní žasnou samozřejmě, skoro jako vždycky. Tak se na něj tlačí, že jim káže z loďky. A potom, když už
přichází večer, už je čas jít se odpočinout, tak jim Ježíš říká, pojďte na druhou stranu jezera, přeplavme se. Učedníci, jako správní učedníci, uposlechnou jeho příkaz a plaví se s ním na lodi. A on mezi tím usne. Přichází bouře, učedníci se topí, celá loď se topí a Ježíš se taky topí. Akorát Ježíš v bouři spí. A když se zdá, že už je všechno ztraceno, tak učedníci volají na Ježíše, vstávej, to ti je jedno, jakože tady umíráme. A Ježíš se probudí, utiší bouři a když to řekne na desně, jde dál spát. Myslím si, že tak minimálně 90% z vás ten příběh zná. Učedníci, kteří jsou rybáři, kteří na tom moři, na tom jezeře Genezareckém, žili skoro celý život, se určitě netopí poprvé. Byli to profesionální rybáři, minimálně kteří z nich, a oni věděli, jak se chovat v takových situacích. Ale tahle bouře byla tak silná, že ztratili veškerou naději na to, že sami svými silami se z ní aj dostanou. Potom mi napadne, že ten Ježíš tam ještě zavěje. Zkusíme jeho. Nezajímá to, že hyneme? Je ti to jedno? Často slýchávám, že kdyby byl Bůh, tak by se nedělal to, co se děje. Nebylo by tolik zlá. Skoro slyším ozvěnu té otázky. Je ti jedno, že hyneme? Ty někde tam nahoře spíš. Je ti jedno, že hyneme? Samozřejmě ta aplikace tohohle příběhu je velice jednoduchá, když si uvědomujeme my sami při tom čtení, že náš život se kolikrát podobá tomu rozbouřenému moři. Někdy je hladina klidná, všechno je v pohodě, ale někdy jsou ty vlny vyšší než obvykle. Vlny zkoušek, vlny bolesti, těžkosti, trápení. Nevíme, co s tím. Tak si potom moři plujeme tu svou lodičkou života, snažíme se nějak zvládnout. A když už nakonec nevíme, jak dál, tak zavoláme, Ježíši, je ti jedno, že jineme. Pamatuju si na jeden příběh, kdy jeden ateista se plaví jako ztroskotanec na nějaké bárce a už na té bárce umírá a říká, Bože, jestli tam jde jsi, tak mi prosím tě pomoz. Teď jedno mi pomoz a já tě slibuju, že už se ti zase nikdy neozvu. Už tě nebudu nikdy obtěžovat. Voláme na Boha často, až jako na poslední řešení. Je tam ještě ten Bůh. No a když plujeme tím životem, těmi rozbouřenými pasážemi, tak se zdá, že Ježíš spí, protože nekoná podle toho, co bychom my potřebovali. On aktivně nekoná. Tak se snažíme najít ty ztracené klíče, potom my nemůžeme najít půl dne, tak nakonec teda pomodlíme, pak je najde nám velkou zkušenost. Tady naše zkušenosti často končí. Ale proč vůbec dopouští Ježíš, abychom procházeli to bouří? Proč? Neviděl snad Ježíš, že tam bude bouře, nemohl je vzít přes to jezero někde jinde, nemohl jít po suchu, nebylo by to lehčí? Bylo to jeho slovo, řekl, běžte, půjdeme přes to moře.
Jenže v těch těžkostech, tehdy, když nevíme rady, tak tehdy se úplně obnaží to, co je v nás doopravdy. To, co bylo jindy na té klidné vodě zakryto. Možná to, co jsme ani my sami o sobě nevěděli. Ani my sami jsme neznali své vlastní srdce. Když je hladina hladká, když se sluneční paprsky pěkně odrážejí, je to jako na dovolené, tak každý miluje Boha. Každý mluví o lásce. O tom, jak je ten život s Bohem úžasný. Jak všechno jde dobře. Jak by nikdy nevyměnili to, co mají. Tedy ten vztah s Bohem. A pak to, co si o sobě myslíme na té klidné hladině, často velice rychle zmizí, když se jenom zvednou vlny. Často zmizí naše iluze o našem vztahu k Ježíši. Protože už není všechno fajn. Už to není jenom láže pláže. Často kvůli toho, že jsme jeho poslechli, tak jsme se dostali do té bouře. A co teď? A potom přichází často ta otázka. Ježíši, to tě nezajímá? To tě je jedno, že hynu? To jsem ti šumák? To se nemůžem plavit celý život takhle pěkně na tom moři v klidu? Někdy se dostáváme až do bodu, řekneme, víš co, ani nevím, jestli tam vůbec jsi. Ani nevím, jestli mě miluješ. Tyhle slova bychom nikdy neřekli, kdyby ta hladina byla hladká. A kdyby všechno šlo tak, jak má podle našich představ. Protože to je náš sladký Ježíš. Formidluje tu loďku pěkně v klidu. Ale v té bouři se ukáže, jaký máme my vztah k Ježíši, jak mu věříme. A stejně jako učedníci tehdy, máme my tendenci zpochybňovat Ježíšův zájem o nás. Ježíši, nezajímá tě, že hyneme. Je tady určitý paradox. Když učedníci volají mistře, nebo učiteli, to na tom ti jako nesejde, že tady hyneme, tak si možná v tu chvíli neuvědomovali, že ti, co hynou, jsou na stejné lodi jako Ježíš, respektive Ježíš je na stejné lodi jako ti, co hynou. On neležel někde na pláži v pětivězdičkovém hotelu a nespal. On byl s nimi v té lodi, úplně ve stejné situaci jako oni. A oni se ptají, to ti nevadí, že hyneme? Jsi tady s námi. A Ježíš spí. A často my si taky představujeme, že když Bůh nekoná v té chvíli, kdy my prožíváme trápení, takže jsme ukradeni. Ježíši, to tě nezajímá, že hyneme a neuvědomujeme si, že on je v té lodi s námi. Že jeho se dotýkají ty těžkosti stejně jako nás. Biblii napsáno, že ti, když se někdo dotýká mého lidu, jako by se dotýkal mého vlastního oka. To není o tom, že on je někde tam nahoře, to tady dole, my se tady trápíme, on má z toho srandu. On je na té lodi s námi. Akorát rozdíl mezi ním a námi je, že my řveme a on spí. Ježíš se probudí a říká, mlč, buď sticha. V tu ránu je klid. A potom přichází ta výtka, možná taková otázka, kterou bychom nečekali, řekli jim, proč jste tak ustrašení? Co se stalo? Děláte, jako by se něco dělo? No, Ježíši, když jenom jsme tady jako se topili. Ale ty jsi zaspal.
Řekl jim, proč jste tak ustrašení, ještě nemáte víru? Ještě nemáte víru? Kdybychom si řekli, ale co na tom jako nevědného bát se o svůj vlastní život. Možná nic, pokud by nebyl tam ten jeden detail, že na té stejné lodi je i Ježíš. Ještě nemáte víru? Ještě nemám víru já? Ještě nemáte víru vy? My? Ježíši, jak teda vypadá člověk, který věří? No, kdybyste mě nezbudili, abyste to viděli, spí. Spí na té lodi. A je v klidu. Ježíš, který byl příkladem dokonalé víry, dokonalé jednoty s Otcem, spal. Ti, co neměli víru podle Ježíše, ti křičeli o život. Ale Vajtová k tomu píše, že máme možná tendenci si myslet, že tam ten Ježíš spal jako Bůh a tak se mu nemohl nic stát, jenže on byl člověk jako my. On říká, nemůžu udělat sám o sebe nic. Ale on se dokonale spolehl na svého Otce a proto spal. Protože věděl, že Otec ho miluje a že jemu se nic nemůže stát. Do té doby, dokud je Otec s ním. A po téhle bouři přichází jedna klíčová otázka. Na ně padla bázeň, ve 40. verši se píše, padla na ně veliká bázeň a říkali jeden druhému tu klíčovou otázku, kdo to tedy je, že ho poslouchají i vítr, i moře. Když projdeme to bouří, tak klíčové na tom všem je potom zeptat se sami sebe, tak kdo to ten Ježíš teda je. Kdo je Ježíš a kdo je pro mě Ježíš? Kdo to je, že tam spal? Kdo to je, že jedním slovem utěšil tu bouři? Kdo je Ježíš? Dokud si neodpovím na tuto otázku, tak při každé bouři která bude následovat, co budeme chovat úplně stejně. A nejen dokud si nepoložíme tuto otázku, dokud si nezodpovíme, dokud ji neprožijeme, dokud ji nepřijmeme, tak budeme při každé vlnce řvát o život. A budeme zklamáni z toho, že Ježíš spí. To byl první příběh. Ježíš, který spí, a učedníci, kteří dělají všechno možné, jenom že nespí. Chtěl bych vás pozvat do druhého příběhu, kde je všechno úplně opačné. Je to v Markově evangeliu, ve stejném evangeliu 14. kapitole. A ve 14. kapitole Markova evangelia budu číst od 30. druhého verše po verš 42. I přicházejí k místu jménem Getsemane. Říká si učedníkům, posaďte se zde, než se pomodlíme. A vzal s sebou Petra, Jakuba a Jana a začal se děsit a znepokojovat. Říká jim, má duše je smutná až smrti, zůstaňte zde a bděte. Trochu poodešel, padal na zem a modlil se, aby ho, je-li to možné, tato hodina minula. Říkal, Abba, Otče, tobě je všechno možné, přines tento kalich ode mne, ale ne co chci já, ale co ty. A přišel a nalezl je spící. Říká Petrovi, Šimone, spíš? Nemohli jsi jedinou hodinu bdít? Jděte a modlete se, abyste nevešli do pokušení. Duch je sice hotový, ochotný, ale tělo slabé. A opět odešel a pomodlil se, říká stejnou prosbu. A opět, když přišel, nalezli je spící, měli velmi těžká víčka a nevěděli, co by mu odpověděli. A přichází po třetí a říká jim, ještě spíte, odpočíváte. To stačí.
přišla ta hodina, hle, syn člověka je vydáván do rukou hříšníků. Vstávejte, pojďme. Hle, přiblížil se ten, který mě zrazuje. Úplně odlišná situace od té na bouři. Snad ve všech aspektech. Tahle pasáž se odehrává po velikonočních svátcích, po velikonoční večeři. Je večer, je klid. Ježíš jde s učedníky na Oliveckou horu do Getsemanské zahrady, aby se tam modlil. Je vánek, možná teplý, klidný vánek. Ideální večer. Po velikonocích, které byly snad nejvýznamnějším svátkem. Radostným svátkem. A v téhle idylce, v téhle pohodě, kdy není jediná příčina k tomu se něčeho bát, kdy není jediný důvod nebýt v klidu, je Ježíš nějaký divný. Ježíš, který, jak je to napsáno, se začal děsit a znepokojovat. Ježíš, který říká učedníkům, má duše je smutná až k smrti. Ježíš, který říká učedníkům, pojďte modlete se prosím se mnou. Ježíš, který zápasí uprostřed klidu, uprostřed ticha. A v Lukášově evangeliu je napsáno, že zápasí tak, až v něj kapou kapky krve místo potu. Úplném tichu, bez bouře. A teďka ten kontrast další. Ježíš, ten, který spal uprostřed té bouře, teď nemůže usnout. Teď nemůže ani víčku zamhouřit. A učedníci, kteří uprostřed té bouře řvali jak diví o život, teď nedokážou být zhůru ani chvilku. A chce se jim strašně spát. A taky, že nejen, že chce, ale spí. Totiž v tom tichu probíhá tichá bouře. A to násobně větší, silnější a s důležitějšími dopady, než tam ta malá na jezeře. Ježíš prochází svou bouří, kterou nikdo nevidí. Prochází bouří před tím, než má jít na smrt. Konec té bouře bude jeho smrt. A pokud někdo mohl teďka vyčítat učedníkům, proč spíte, proč nevidíte se mnou, nevidíte, že hynu, tak to byl Ježíš. A co dělají učedníci? Spí. Uprostřed ticha. Uprostřed ticha, kdy Ježíš volá, oče nemá, ale tvá vůle se stane. Já vím, že tvá vůle je, abych zemřel za lidi, aby mohli žít. Aby oni nemuseli zemřít, ale prosím, šlo-li by to jinak, tak to bylo jinak. Ale nemá, ale tvá vůle se stane. A tenhle zápas s bouří on prožívá sám. Jak často my jsme stejně na tom jako ti učeníci, kdy zvěsile řveme uprostřed bouře, když Ježíš spí. A usínáme tehdy, kdy je naprosto důležité nespat. Když se nám zdá, že je všechno v pořádku, že je ta hladina klidná. Když se nám zdá, že není důvod se děsit. Když se nám zdá, že všechno je v naprostém pořádku, po dobrém jídle, velikonoční večeře, tak chceme jít spát. Ale Ježíš říká, prosím, nespí. Prosím, neusínej. Modli se se mnou, modli se za tebe, za sebe. Modli se za mě.
Protože duch je sice ochotný, ale tělo je slabé. V těch tichých chvílích se odehrávají ty největší boje. A když my si říkáme, že půjdeme spát, nestaráme se, tak Ježíš za nás zápasí na modlitbě. Ježíš za nás zápasí, abychom my nemuseli padnout. Potom jsou všichni překvapení, že Ježíš umírá. Jsou všichni překvapení, že jejich naděje skončily. Ježíš, který spí uprostřed bouře a nedokáže usnout uprostřed klidné noci. Učedníci, kteří křičí uprostřed bouře a v klidné noci spí jen mají. Víte, ale kdo byl ten příklad dokonalé víry? To byl Ježíš. A když Ježíš se ptá, což pak nemáte ještě víru? Jinými slovy se ptá, proč nespíte spolu se mnou, když já spím? A proč nebdíte spolu se mnou, když já bím? Proč nejste v harmonii se mnou? Vy jste moji učeníci, vy máte napodobovat. Spojení s Otcem, které měl Ježíš, my nemáme. Ale máme bdít a modlit se spolu s ním. Chci nás pozvat k tomu, abychom přemítali ten náš život a možná se tak rekapitulovali, jakým bouřím procházíme. Co je pro nás tak kritické, co je pro nás tak důležité, že nám to není jedno, že nám to leží na srdci. Může to být škola, práce, vztahy, rodina, cokoliv, dohromady. A Ježíš, on spí ne, protože se nestaral, protože na stejné lodi jako my, co jsme si už řekli. Ale protože pro něj není problém to vyřešit. A to dokonce jedním slovem, nebo jednou větou. On nespí, protože mu to je jedno. On spí, protože ve skutečnosti to není problém. Tak zásadně, aby se vůli toho nějak trápilo. Protože on může usnutím prstů toto změnit. Co je pro něj problém, je, že když on bdí a modlí se za nás, bojuje za nás, tak my spíme. Uvažujeme nad tím, kdy spíme. A kdybychom neměli. Já, když jsem si tyhle pasáže četl, tak si sám uvědomuji doslova, kdy usínám, když vím, že bych spal na něm, že bych si měl modlit. Když sám vím, že bych měl přečíst, když sám vím, že bych měl stát, když sám vím, že mě čeká něco, na co musím být připraven. Ale ty bička jsou tak těžké. Tak dobře se musí, na tak dobře se odkládá. A Ježíš, prosím, nespí. Modli se se mnou. Ježíš tady je s námi na lodi. Pokud by se naše loď potopila, on to zakusí úplně stejně jako mě. Možná chci nás pozvat k tomu, abychom přemýšleli více do hloubky o těch věcech, které se dějí. Ježíš nikdy neřekl, no, bylo by to jako dlouhé kázání, kdyby o tom se Ježíš nikdy neřekl, ale Ježíš nikdy neslíbil, že nebudeme mít problémy v životě, když půjdeme za ním. Naopak říká, každý, kdo bude chtít žít zbožný život, tak projde hodně zkouškami, možná bude mít těžší život než ti, kteří nevěří. Ale co je jisté, jsem s tebou na té lodi, dokud jsem tam s tebou, tak můžeš klidně spát spolu se mnou. Jen prosím, když před tebou je nějaká těžká zkouška, tak se mnou bdi v tom tichu a modli se spolu se mnou. Chci vás tomu pozvat, abychom ta ticha využívali právě spolu s ním a těžili s nich to, co nám Ježíš chce dát.